Tak jo, pánové. Zdar. Tak na zdravíčko, tak ať to dobře opadne. Ty vole. Tam teďka jak jedeme, tak prostě přímo v rodě proudu, jo? Jo. Tak jo, drž se na levé straně. A trošičku tomu dej, trošičku tomu dej. Bylo těžké. Yes. A opatrně. Dobrý den, pane Pavle, jak pak se dneska máte? No, tak celkem na pohodě. Ti, kdo nechcou utopit auto, pojedou přímo směrem na mě, tady, kde zrovna stojím, OK? A teďka jiná lož prostě. No to se teda moc nenaložil, vole. Yes. Kámo, dobře. A držu. Yes. To je doprava. Zlato, jsme doma. Tak tohle je ultimátní luxus. No. Hezký. Jsme tady! Yes! No a Marián přijíždí asi po 76 minutách. Drž se vpravo!
Tyba, tam je hodně blata. To je hodně blato. Toč plnej. Je hodně blato. Já si myslím, že to není tak hrozný. Není tak hrozný. Právě, že můžeš, ne? No a teďka stoč kola úplně doprava a jeď. No, stoče úplně. Jo, úplně v pohodě, toč tam. A držu, a držu, tu spojku a jeď. Držu, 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 držu. Jo, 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 jo. Drž, jeď, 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 jeď. Jak hovno. Ale už nechví. Jeď, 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 jeď. Jeď, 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 jeď. Dámy a pánové, gratuluji, zdolili jsme Mirkrík a vrátili jsme se bezpečně zpátky do civilizace. Jo! Tomu. Gratulace. Velká radost. Zvládli jsme to. Velká paráda. Díky, že jste nějakým provedli. Byla to paráda.